Ty vole, pojď to... Ty vole, mě se tam topí věci, vole. Ono jak to tlačí před sebou, víš? Ty vole. Chtěl to něco vidět, vole. Tě viděj dává. Mama je jedna, jede jak ťas. Je to nejhorší úseku, vole. Zbyšek před kapotu, ty vole. Ty vole. Uj. No, to jsou nervy, vole. Dělám kozly. Já jsem říkal, ty vole, voda přibývá.